Firmu Rough Rider už vlastně nemusím ani představovat. Velice kvalitní tradiční zavíráky za velmi rozumné ceny. Co mě mrzí, že nedělají víc těchto těch velkých pětipalcových lockbacků. Vždycky se objeví jeden model, který je dostupný. A víc jich není. Bylo dlouho, dlouho jsme prodávali tyhle ty nože se střenkama. To bako s tou krásnou dubovou barvou. Ty už bohužel nejsou. Jediný pětipalcový lockback teďka z nabídky Rough Rideru je tenhle. Ještě se budeme samozřejmě poohlížet. Protože tam je několik hodně krásných barevných řad, který by správně měly být zakončený tímhle pětipalcovým lockbackem a nejsou. Přitom to je jeden z nejklasičtějších nožů do přírody, jaký si můžete vzít. A nemusí to být vždycky bak.